Dobře lidi, dnešní sérii si ukáže mé reakci na Fizzyho. Na jeho video nějaký. Tak se jdeme podívat. Tak, kouknu se na video, stal jsem se tátou. Když potřebuješ nový iPhone, nebo si rady pro zatím starý telefon, svopí pomáhá. Nebože. Hrozně moc bych chtěla miminko a nevím, jestli by byl Fizzy dobrý táta. Proto jsem No, nevím, jestli by byl úplně Fizzy dobrý, ale uvidíme to v dnešním videu. Myslím několik challenge a uvidíme, jestli bude Fizzy nejlepší. Takže pojďme si představit všechny soutěžící. Čau, já se jmenuji Domča a tohle je dcera, která se jmenuje Máša. Máša, pozdrav. No, Máša umí zdravit fakt pěkně a je hodně učká. Tak doufám, že to dneska společně vyhráme, protože spolu jsme probrali fakt dobrou taktiku. Tak doufám, že se ukáže, kdo je tady nejlepší táta, a to jsem já. Ahoj, já jsem Humi, to všichni dobře víte. OK, kdo má rád Humiho, až napíše do chatu, Humi je nejlepší. Tohle je moje dceruška Slina a my si věříme, že to vyhráme. Tak spinkej, no a my se můžeme pomalu připravit do kočárku. A poslední soutěžící jsem dneska já. No doufám, že to vyhraju, protože Anetka musí vidět jí táta. Každopádně mám tady u sebe chlapečka, který bohužel ještě nemá jméno. Takže jestli vás něco napadá, tak to napište rovnou do komentářů. A já mu budu zatím říkat Lupínek. Tak co, Lupínku, zvládneme to? No, výborně, pojďme na to. Pro první challenge jsem připravila nafukovací dráhu, kde budou kluci závodit s kočárkama. Ale musí si pořádně zajistit dítě, aby nevypadlo. Tak jo lidi, jako první začíná Domča. Tak co Domčo, už jsi ready? No ještě ne, ještě tady ten gumicik musím takhle dát pod lavičku. Tak a myslím si, že moje děvčátko pěkně drží, tak jdeme na to. Tak jo, tvůj čas začíná právě teď. Tak věříme, ale jim musím to zvládnout. No fakt krásně, to svoje dítě má v tom kočárku, jo, úplně zaměnění, jo, že se uškrtí, ale nabůrá do zdi. Kdyby to byla jako nafukovací, tak nabůrá do reální zdi, kde ten kočárek vomlátí úplně a kde to svoje dítě zabije. A možná zabije i sebe, jak to vidím. Po uličkách, jo! Musím zpátky! Asi tudy, mo! Tak běžíme! No pane bože, tak to by byl druhý kill, tyjo, pro Domču. Spíš jako ne kill, jako, že by zabil někoho, a spíš kill pro to dítě. No, jako, teď se to řekl špatně. Kill pro Domču, že zabil svoje dítě. Vrátil jsem mi kočárek! Musím je! Rychle, rychle, rychle! Tak, už budu v cíli, lidi! Za 17 sekund. Lidi, doufám, že budu první a vyhraju to nad klukama. Tak co, Humi, jsi připravený? Jo, jsem připravený, ještě. Tak teď tady máme Humiho. Se rychle učeš, Slinko, taky se učeš, tak? Hlavně se drž. Pane bože, jak jí to hodil na hlavu, ty smínce, nebo jak se... A jdeme na to, Anetko, můžeš to odstartovat. Ej, jo, má se drží jenom ručičkama toho pásu. Tak jo, jdeme na to, 3, 2, 1. Jedeme! Tak pojď, Humi. Drž se! Pane bože, ty jezdí. A jako kdo má být rychlejší, no? Když to miminko by se to už dívalo. Kolik? Humi, zvládnu se za 11 sekund! Pecička, to je ono! Tak jo lidi, jdeme na to, doufám, že jste si pořádně připravený. Jo, jsem, dítě mám dostatečně uchycený, takže doufám, že to vyhraju. Tak jo, jdeme na to, 3, 2, 1. Tak jo, běžím! Tak pojď, ty jsi si. No, tak, dobrý, sakra, jdeme to tahá nějaký na košíky, no. Logo. Tak, co, no, hele. Sakra, mě vypadlo dítě, ale můj lupínek, no tak to vypadá, že tohle challenge jsem prohrál, ach jo. Další challenge uvidíme, kdo z kluku dokáže pro své dítě vytáhnout plyšáka, ten, kdo to zvládne, má bod. Tak jo lidi, už jsem tady připravený, a už mi tu i s mojí dceruškou, tak Mášenko, co by si chtěla za plyšáčka? No jo, taky zkusíme vylovit Boriska, jdeme na to lidi! Tak koukej Mášenko, určitě ti ho vylovím, doufám, že budu mít bod! A jo, pojď! Tak, koukej! Pojď! Vypadalo to nadějně, ale bohužel nic, tak bohužel bod nemáme! Tak jo, už jsem připravený u Fizimatu a jdeme na to! To svojí dcerušku plyšáčka určitě získanu, tak vezmeme pana kocůrka Boriska, ještě trošku klet, nebojte Slinko, plyšáček bude, koukejte! Jo!
Jo, je to tam, je to tam, je to tam, takže podík je náš. Jo, dobrý. Dobrý, jedeme. Ať je náš, pojď se blízku. Ty bys to chtěl, jaký tak dole na fyzishopu? Lidi, Lupínek mi poradil, že chce kocourka Boriska, takže já mu tohle jeho přání splním. Tak pojďme na to, tak? Pojďme se na to podívat. Pojedeme takhle dopředu, teďko do strany, no a tamhle ten Borisek bude náš. Pojďme dolů. Tak, a co to udělá, prosím? Já byl nebo jo, super, už jde, už jde. Pojďme, pojďme. Tak jo, au. Výborně, je tam, takže super, výhra je naše, takže to znamená, že potmám já a Humy. Další challenge zamíchám klukům dětské jídlo a přidám do něho tajnou ingredienci. A kdo ji pozná, má bod. Tak jo lidi, první na řadě je Domča. No a já si myslím, že mu můžeme pomocí těhle přesindávek něco namíchat, tak? A teď tam přidáme třeba tuhle, to je nějaká brosková. Tak, ale teď už tam musíme přidat tuhle tajnou přísadu a je to zubní pasta, no. Myslím si, že tímhle se to hodně pokazí a pak bych to jíst nechtěla, no fuj, to je hnusný. Tak jo, potom to nalijeme do flašky a můžeme jít zamíchat. Tak jo lidi, pojďme to ochutnat, tak, otevřu si to, tak, čuknu si k tomu, já z toho zatím nic necítím, ale dám ochutat má šance, třeba to ví. Tak co, víš to? Nevíš? No, tak já to zkusím ochutnat, třeba to vím já. To je asi zubní pasta, ta ingredience. Ano, správně, Domčo, je to zubní pasta. Oh, super lidi, takže mám bod. Tak jo lidi, a další lektvar bude pro Humyho. No, já si myslím, že můžeme umíchat to stejný, ale dáme jinou tajnou ingredienci. Tak, přidáme přesní dávku. Tak, a teď do toho přidáme mentosky, to je ta tajná ingredience. Tak jsem zvědavá, jestli se to pořádně rozmixuje. Tak. A myslím si, že tohle určitě nebude tak hnusný jako ta pasta. Tak jo, jdeme na to. A zase jim to přilejeme do té lahvičky. Slinka zrovna usla, takže musíme být potichu. A já to jdu rovnou ochutnat. Tak. Co? Nemůžu na to přijít. Ale je to moc dobroučky. Tam nic není, podle mě to je klasická přesnídávka. Nehumy, to je špatně. Co? Jak to? Tam nic není, ach jo, takže nemáme bod, tak snad příště. Tak jo lidi, poslední na řadě je můj fizi, no a já si myslím, že bychom mohli taky něco umíchat, tak. Přidáme tam jednu přesní dávku. No ale zase bohužel musíme přidat nějakou tu tajnou ingredienci a tentokrát to budou chipsy, tak jsem zvědavá, jestli to pozná. No fuj, tohle bude fakt hnusný, ale furt to nebude tak strašný jako ta pasta. Tak jo, a zase mu to přelejeme do té flašky, já mu držím palce. Tak jo lidi, konečně jsem na zadě já, no a držte mi palce, já chci rozhodně mít další bod. Mám tady... Fizi, já ti samozřejmě držím palce, úplně ti držím. Už tuhle přesní dávku, no a jsou v ní nějaký divný... Jo, to dítě. Bro. Bro. To má ďábelský oči. A to, toho Fizio tam večer zavraždí v té posteli. Čaký s tím nožem a začne do jej bodat. Kousky. Vypadá to jak kousky arašídu, ale uvidíme, co to bude za příchuť. Já to zkusím arašídu zjistit, tak se jdu napít. Fuj, tak tohle je docela nechutný. Přijde mi to, jako kdyby v tom byly chipsy. Ano, Fizi, to je správně. Jo, výborně, máme bod. V tom případě jdeme rovnou na další challenge. A teď uděláme závod v přebalování a uvidíme, kdo s Kukou dokáže nejrychleji vyměnit plínku. Tak jdeme na to. Tak jo lidi, máme tady další challenge a první začíná Domča. Tak jo, Domča, jsi připravený? Jo, jsem připravený, budu nejrychlejší. Tak jo, já ti to jdu odpočítat. 3, 2, 1. Tak já běžím. Ten Humy. Já nechci. No a kdybych teď to řekl moje dítě, jak já mu jenom flaknu, ne? Ne, hej. A tak asi bohužel nic. Jo! Tak jo lidi, jako další na řadě je Humy, tak co Humy, jsi ready? Počkej, sice mám plenku na hlavě, ale fizzy drink si ještě dopiju. No jaká žlutá. To je voda, tak pojď. Tak jo, jdeme na to. Bro. Když mi vysvětlit, že mu bude dávat žlutou plínu. No, nepůjdu to řešit. Ale si Humy... Prostě... No.
No, nebudu to radši říkat. To 3, 2, 1! Vykládal svůj Pro další challenge jsem postavila místnost a vložila do ní dítě. A uvidíme, kdo z kluků se nejrychleji probourá dovnitř a své dítě zachrání. Tak jo lidi, první na řadu jde mlátit Domča a Domču, ty to pořádně roztřískej, ale ještě než začneme, tak já si nasadím tyhle ochranný brýle a vy to doma hlavně neskoušejte. Jo, já to roztřískám, chci bod, takže hnedka odstartuj to! Tak jo, 3, 2, 1! Jdeme. Humy, jsi připravený? No, sice mi došel fizi drink, ale se to nějak zvládnu, jdeme na to. Tak jo, 3, 2, 1. Víš, že to nedává vůbec žádný rád. Já, ještě kousek. Tak má posto se udávat. No, mám tě. No, Humy, bohužel se nezvládnu, máš o 2 sekundy víc jak Domča, což je 52 sekund. No, tak třeba příště to bude lepší a teď může jít na řadu rovnou fyzi. Lidi, a teď už jsem na zadě já, no a upřímně doufám, že se dovnitř s zalupíkem dostanu nejrychleji. Tak jo lidi, tohle musí fyzi zvládnout, budu ti držet palce, tak jdeme na to. 3, 2, 1. Jo, to je to. Tak jo, mám klupínka! Měli jste si zvládnout si to ze... No, no, fyzi. Tak jo, mám klupínka! Za 45 sekund, takže si vyhrajete týhle challenge! Výborně, no, tak pokud se vám tohle video líbilo, tak rozhodně zmáčkněte tlačítko odběru. Mějte se hezky a příště zase, ahoj! Tak ahoj!